Dobrý den, milé děti, rodiče, prarodiče, psi a kočky. Jmenuji se Jan Opatřil, jsem spisovatel a ilustrátor, autor knižní série o kapříku Metlíkovi. Dneska se nacházím na přenádherné vyhlídce na můj milovaný městý Simramov, který leží za mnou v údolí. Sedím tady na louce, na půl cesty mezi Holým vrchem a osadou Bombaj. A musím říct, že tohleto místo jsem našel úplnou náhodou a naprosto se do něj zamiloval. A velice rád se sem vracím. Dneska vám budu číst další kapitolu z mojí knihy Kapřík Metlík v řece. Bude to pátá kapitola, jmenuje se Divočina, takže se pohodlně usaďte a přeji vám příjemný poslech. První den strávený v tůni jménem Divočina kapříci jedli a vůbec poprvé ode dne, kdy se dostali do řeky, se cítili sytí. Brzy ale zjistili, že prodírat se mezi všemi těmi větvemi v pětičleném hejnu prostě nejde. Proto se rozdělili na dvě skupiny. Metlíka s Šupinkou vedl Otakárek, Břeťovým průvodcem se stal kapřík Vojta. To mi pověz, Otakárku, nadechl se Metlík k otázce, kterou měl připravenou už od včerejška. Proč jsou pstruzy, co jsme včera míjeli, samá modřina a šrám? Mohou za to rybáři nebo vidra? Ani jeden, ani druhý, řekl rozpačitě Otakárek. Větev, kterou zrovna obracel, zase položil. Možná je na vině vidra, to ano, ovšem málo který pstruh by jí dokázal uniknout, pokud by se k němu dostala tak blízko. Metlíku, ryby tady v řece ohrožuje asi přece jen více predátorů, než nakolik jste byli zvyklí z přehrady. Jde o to, že řeka je mělká. Nenajdeš tu žádnou hlubinu, kde bys byl v bezpečí. A někomu pak stačí jen ponořit do vody zobák a hned ti může vážně ublížit. Zobák? Podivil se Metlík. Myslíš zobák kachny? Hádal, neboť kachna bylo první zvíře se zobákem, kterému naskočilo. Otakárek ale jen trpce zakroutil hlavou. Tak tedy zobák racka? Další trpké zakroucení. Metlík už znal jen jediného ptáka ze světa nad hladinou. Tak tedy zobák lisky černé? Ani té ne, povzdechl si Otakárek. Naklonil se k Metlíkovi s Šupinkou a zašeptal. Jsou to kormoráni. Kdo? No kormoráni, řekl Otakárek už normálním hlasem, jako by šlo o tak běžné slovo, že ho ani nestojí za to opakovat. Kormoráni zde dříve nebývali tak početní. Z nějakého důvodu se ale u řeky v posledních letech bohužel objevují v čím dál větších počtech. Na rozdíl od vidry, která je jen jedna, jsou kormoránů celá hejna. A každý chce mít den co den plný žaludek. Jsou jako černý mor. Útočí po celý rok, ale nejhorší je zima. V zimě se utáboří na stromech poblíž tůní, kde nezamrzla hladina, a vždy, když dostanou hlad, slétnou si dolů pro rybu jako do spižírny. Všude je malá hloubka a proto před nimi není kam utéct. A nejhůř to schytávají chudáci pstruzy. Jsou malí a štíhlí, takže ideální sousto. Zobák kormorána se pod hladinou navíc pohybuje blesku rychle, protože je úzký. Právě z toho důvodu se jim ale většina útoků nezdaří. Kormorán rybu prostě neudrží a proto si na tělech pstruhů mohl vidět ony hrozivé šrámy. Vidra, kormoráni, Metlíku, kam jsme se to dostali, bědoval Šupinka. Metlík jen zavřel oči. Chci zpátky do přehrady, zaškemral a tiskl se k Šupinkovi jako vystrašený králíček. Hladina je tady opravdu jen kousek od nás, přemýšlel. Vypadá neškodně, jako zrcadlo, ale ukrývá zlého netvora. Netvora s dlouhým úzkým zobákem, který může každou chvíli přinést smrt. Břeťa s Vojtou mezitím na druhé straně divočiny ulehli k odpočinku. Byli nadspaní k prasknutí. Začali si povídat, ale Břeťa brzy zjistil, že dostat z málomluvného Vojty slovo je skoro stejně tak těžké, jako vymámit z jalové krávy tele. Zpočátku tak mluvil jen on.
Líčil Vojtovi, jakými všemi útrapami spolu s Metlíkem a Šupinkou v přehradě propluli. Z černé jámy jsme vynesli obrovskou škebli, chlubil se Břéťa. Byla velká jako tenhle balvan. Kámen, na který ukázal svou velikostí, ale spíš než škebli, připomínal bochník chleba. Když ji spatřili mý rodiče, byli úplně ohromení. No a pak jsme taky zachraňovali úhoře. Viděl jsi už úhoře? Ne, řekl Vojta. Břeťa čekal, jestli k tomu nehodlá něco dodat. Tady v řece se spíš setkáš s mihulemi, zamumlal nakonec Vojta. Ty vypadají podobně. Tak mihuly jsem zase neviděl já, přiznal Břeťa. No a pak jsme taky zachraňovali okouny. Ti v řece jsou? Občas na nějakého narazíš, utrousil Vojta. Nevím, jak v řece, ale v přehradě jsou to namyšlené vychloubačné ryby, které se baví jen sami se sebou, referoval Břéťa. Tady jsou přesně takový, souhlasil Vojta. Pak polohlasně dodal, někdy je docela chápu. Metlík s jedním okounkem kamarádil, pokračoval Břéťa, aniž na Vojtův dovětek reagoval. Říkal mu prostě okounek, ale já ho viděl jen dvakrát. Metlík mi pověděl, že v rybníčku, kde žil jako dítě, byl okounek jeho největším kamarádem, ještě větším než Šupinka, a že se svou povahou od všech okounů úplně odlišoval, protože vyrůstal mezi kapry. Je těžké, když někdo ztratí nejlepšího kamaráda. Metlíkovi i Šupinkovi už se to stalo. Metlík přišel o okounka, Šupinka o rýšu. Moji jediní a zároveň první kamarádi jsou oni dva a vůbec si nedokážu představit, že... To já bych si to představit dokázal, prohodil ledabile kapřík Vojta. Myslíš, kdybys ztratil otakárka? Jo, klidně bych se bez ní obešel. A ty jsi v tom rybníčku nežil s nimi? Ne, já ne, odpověděl Břeťa pomalu, protože mu v hlavě stále zněla Vojtova slova. Klidně bych se bez něj obešel. Já se narodil v přehradě a dokud mě sem rybáři nepřestěhovali, žil jsem tam. No, stěhování, další zajímavé téma. Víš, většina ryb něco takového nezažije nikdy, ale podívej se na nás. Já se stěhoval jednou, Metlík dvakrát a Šupinka už dokonce třikrát. A to nám ještě žádnému nebylo ani 5 let. Doufám, že už se nikam stěhovat nebudeme. I když kdybych si mohl vybrat, nejradši bych se přestěhoval zase zpátky do přehrady. Zpátky domů. Šupinka už se stěhoval 3krát, ozval se po dlouhém tichu Vojtův mdlý hlas. No jo, z přehrady do mělkého rybníčka, z mělkého rybníčka zase zpátky do přehrady a pak z přehrady do řeky. A kolikrát se stěhoval ty? Na Vojtově tváři se poprvé objevil úsměv. Já zatím ani jednou. Když kapříkům trochu slehlo, navrhl Břéťa. Dáme si kapří plácanou? Věděl, že kdyby se zeptal Metlíka, nestačil by ani dopovědět a už by k němu letěl kamínek. Vojta se ale jen ospale protáhl. Ani ne. Chceš vědět, co baví mě? Břéťa natěšeně přikývl. Doufal, že by mohl poznat ještě něco zábavnějšího než kapří plácanou. Jak hluboce se však mýlil. Vojtova záliba se totiž ukázala jako nezábavná a navíc i trochu krutá. Na rozdíl od kapří plácané, při ní k Břéťově nelibosti musel být kapr po většinu času nehybný jako socha. A navíc se ta záliba týkala pstruhů. Musíš čekat, až před pstruhem na hladině zabzučí moucha, zasvěcoval ho Vojta. A až k ní pstruh vyrazí, musíš ho předběhnout a těsně před čumákem mu tu mouchu sežrat. Břéťa od nedávných událostí v přehradě neměl pstruhy příliš v lásce. Ale škodolibě jim krást oběd, nakonec se od Vojty nechal přemluvit a ukryl se za velkým kamenem. Oba kapříci tiše a nehybně sledovali 3 pstruhy číhající na hranici tišiny a proudu. Vidíš tamhle toho? Ukázal Vojta na nejmenšího z nich. Vidím,
přikývl Břeťa. Díval se na malého modrozeleného pstruha tak upřeně, že skoro šilhal. Počkej, až se pohne, pak vystartuj a seber mu ten hmyz. Netrvalo to dlouho a pstruh se opravdu pohnul. Vojta dloubl do Břeťi. Tak, dělej. Já nemůžu, plav ty. Břeťa svého společníka nemusel pobízet dvakrát. Vojta švihl ocasem, prolétl kolem pstruha jako vítr a ukradl mu těsně před nosem malou třepetající mušku. Břeťa čekal, co na to pstruh. Ten se podle očekávání rozčílil jako pes, kterému sebrali misku se žrádlem. Začal Vojtu pronásledovat. Snažil se ho kousnout, ale Vojta jeho zubům hravě unikal. Vrátil se k Břeťovi celý udýchaný. Víš, vybírám si vždy jen malé pstruhy, od kterých mi nehrozí nebezpečí. A to ti ty mouchy chutnají? Otázal se Břeťa. Nijak zvlášť, jsou tvrdé a občas tě ještě šimrají v krku, ale jde hlavně o tu švandu. Břeťa po celé odpoledne odmítal oloupit byť jen jediného pstruha a postupně přicházel na to, že je mu jeho nový říční kamarád docela protivný. Vojta připadal Břeťovi nafoukaný. Z každé jeho věty cítil povýšenost. A to tě ta plácaná fakt baví? No, mě také bavilo cvrnkat si z kamínky, když jsem byl malý. A co ten tvůj kamarád Metlík? Nepřijde ti malinko nudný? Některé ryby takové prostě bývají. Břeťa už Vojtu začínal mít plné zuby a byl opravdu rád, když se v závěru dne setkal s Metlíkem, Šupinkou a Otakárkem. Metlík všem hned pověděl jeden vtip o dvou chytrých žížalách a jednom hloupém línovi a všichni se mu s chutí zasmáli. Ha, tak Metlík není v žádném případě nudný, pomyslel si Břeťa, když viděl, že se Vojta jeho vtipu stejně jako ostatní hlasitě směje. Tak, to byla pátá kapitola, která se jmenovala Divočina. Doufám, že se vám líbila. Pokud byste si příště chtěli číst se mnou, tak si můžete tuto moji knížku Kapřík Metlík v řece objednat z mého e-shopu. Odkaz najdete pod videem. Velice rád vám do knížky napíšu věnování, osobní a také připojím svůj podpis. Tak, a to bylo pro dnešek vše. Těším se někde příště a na nějakém dalším krásném místě. Na viděnou. Ahoj!